Takže čus, my vás zdravíme dneska ode mě z pokoje, takže vidíte moji krásnou stěnu. A dneska si povíme, co tady máme všechno za techniku na focení, jak já, tak brácha, protože tak vidíte, tak jsme změnili trošku název tohoto kanálu a teď budeme točit víc s bráchou, bude to jako náš kanál. Založili jsme Instagram, který bude dole. A tak dále, tak dále, tak dále. Prostě teď toho bude v plánu snad co nejvíc. Budem točit, budem fotit a všechno takovýhle. Jo? Takže co tady budeme mít první? Co budeme mít první, brácha? No tak asi mám hlavní foťáky, ne? Takže hlavní foťáky, jo? Takže za mě, jako za Michala, tak já tady dle mám svoji 70 Dčko. Jo? Můj krásný oblíbený foťák. V tuto chvíli s 50. 50mm sluneční clona, jo, je 50, nevím, ono to nezavostří, ne, teď zavostříš, nezavostříš, takže 50, 70Dčko, za mě úplně nejlepší snad, jako co jsem zatím používal, miluji ten foťák, je velký, takže do mý velký ruky úplně nádherně sedne, miluji to. Jo, výklopný displej, super věc, jo, miluji ten foťák. Bracha. Tak já mám tady M50, bez zrcadlovku, on má zrcadlovku, zapomněl říct. Mám na tom teda setový objektiv 15-45mm, takže je to na hovno objektiv, já to vím, ale časem budu kupovat ten samej, co má on. Plus si do toho musím koupit tady tenhle ten adapter, protože to, co má nasazený Michal, tak to nejde nasadit na můj foťák bez toho adaptéru, takže to budu kupovat s tím. M50 má taky výklopný displej, jo, nevím, co k tomu dál říct, prostě basic foťák. Natáčíme taky na M50, ale na jeho. A co k tomu ještě říct, asi nic, no. Mám taky tu sluneční clonu. Jo, jo. M50, já mám teda vlastně druhou M50, která vlastně v tuto chvíli je vlastně jenom jakoby točící kamera. Vlastně, takže vlastně takhle na ní vidíte obraz z ní. Já M50 budu používat v tu chvíli vlastně jenom fakt jako na natáčení, protože mám svoji 70Dčko a na to natáčet prostě nechcem, protože to není prostě na natáčení úplně dobrý. Jo? Takže proto vlastně máme druhou M50 právě na natáčení, protože si myslím, že ta bezrcadlovka je fakt jako na to dobrá. Jo? Já tady dále mám ke svojí 70Dčce a 50mm tady mám ještě druhý objektiv, což je teď v tuto chvíli 75,3 kg od Canonu, takovýhle velký dělo. Já sundám tu sluneční clonu. Takže je to takovýhle dělo, takovýhle obrovský kulomet. A pořídil jsem si ho vlastně z toho důvodu, že vlastně když třeba jsme někde a prostě potřebuji vyfotit něco na nějakou větší dálku, tak si myslím, že tenhle objektiv je dost dobrý, protože i na to vlastně, jakože nemá úplně nějakou nízkou clonu, tak si myslím, že dokáže udělat fakt jako hezký fotky. Jo? A nebál bych se s tím fotit i prostě jenom mé portrétní věci. Jo? Každý myslí, že já nevím, na portrétovky potřebujete mít prostě 50 nebo 85, nevím, něco takovýhle, ale dá se fotit i na takovýhle dlouhý vzdálenosti dobrý portréty, jo, nebát se toho prostě zkoušet různý objektivy, i když nejsou prostě portrétní, tak zkoušet i na tohle z toho fotit nějaký takovýhle portréty nebo tohle, protože si myslím, že čím víc budete zkoušet, tím víc můžete být originálnější, jo, takže za mě 75,3 kg, mám ho chvilku, když počká, jak ho mám dlouho, nějakých pár měsíců už ho mám, ale výborný sklo. Výborný, fakt jako, je teda dost jako docela těžký, ale... A hlavně za tu cenu, jako kolik stojí, jo, to je jo. Úplně super. Dá se sehnat prostě za dobrou cenu, takže za mě jako super. Jako jinak teda clona tam je nejmenší až 4, až 5, 6. Lepší fotit, jakoby ta ostrost je tam jako trošku horší při nějakých těch menších clonách. Ale když se hodí trošku větší ta clona, tak si myslím, že ta ostrost je úplně v pohodičce a krásná. Jo. Určitě jako 50, to je jedna osmička 50 clona a ta je
to je prostě ostrý jako prase. Já to musím takhle říct prostě. Ale fakt je to ostrý. A na tom 70Qdčko, i když jsem měl dřív vlastně přes adaptér na M50, tuhle tu 50ku, tak ty fotky nebyly tak ostrý, jako když teďkon mám tohle 100. Fakt nebyly, jo. Fakt jsem poznal velký rozdíl, když jsem přešel na 70Dčko a 50ku, že ta ostrost je fakt jako znatelně o dost lepší než z M50ky přes adaptér na, na tuhle ten objektiv, na 50mm. Jo. Takže tohle to za mě úplně nejlepší. Co tady máme dál? No tak asi se vrhneme ke stativům, tak to je tvůj stativ. Tohle to je můj stativ, to je můj stativ, který většinou já vozím vlastně v batohu, nebo většinou ho vozím prostě tohle, je to spíš ten cestovnější. Není nějak moc velký, lehký, je z hliníku, takže docela jako vydrží. Vydrží. A mám ho rád, je super, není jako by to, má kulovou hlavu, jo, zamykatelnou, takže zase si s tím můžete docela dost vyhrávat. Jo, nemusíte nějak všechno tady instalovat a něco všechno. Takže za mě tenhle ten, nevím co to přesně je, Vesta něco, takhle, máte to tam vidět. A za mě jako taky super, není drahý, ale fakt jako na nějaký, ty cest, na nějaký to cestování bohatě stačí. Výborný stativ. No tak můj stativ, ten stativ, na který natáčíme, vám neukážeme, je to prostě basic stativ od Rolí. Myslím, že si můžete najít stativ od Rolí a 700, prostě basic, nepotřebuju drahý stativ, jako má brácha. A asi momentálně tady náš batoh, který vozíme. Takový společný, máme tam oba tešky. Přesně tak, tohle je Vanguard nějaký, nevím přesně. Je to batoh za nějakých 1200 v tuto chvíli. Já ho mám rád. Já fakt si jako myslím, že já mám miluju tuhle barvu jeho, ta je hnědá barva. Fakt jako hezký, prostornej, dá se do toho fakt jako, když říkáme, že do toho narvem vlastně tři foťáky s objektivama, věci na natáčení, takže vlastně mikrofon, stativ, vlastně tripod ještě, který používáme na natáčení, tak fakt do tohohle z toho všechno narveme, jako jo. A do toho tam prostě můžeme mít i věci jako ještě navíc, jo. Třeba tady prostě mám nějaký věci na čištění foťáku a takovýhle věci. Pláštěnka je k tomu, jo, a takovýhle věci se k tomu toho, do toho hodí. Pak tady máme tuhle tu věc, kterou používám já, což je takový připínák pro foťák, já vám to takhle můžu ukázat. Jo, takhle vezmete foťák, tadyhle mám takovou destičku, tu zacvaknu a mám foťák vlastně furt při ruce, vlastně na tom poutku. Jo, pro mě strašně velká výhoda od Peak Designu, miluju tu věc a jsem strašně rád, že jsem si ji pořídil, tahle ta věc. Doporučuji, jestli tohle to chcete, nebo nepotřebujete mít kolem krku prostě ten foťák, tohle je to nejlepší věc. Já to nemám, protože je to drahý, no. A hlavně, že ještě nemá batoh svůj, takže... Ani nepůjdu, to potřebuji zatím. Pak tady máme teda tohle už asi jenom, ne? Pak tady teda máme, jo. Tripod, ohejbací, vlastně je to něco jak na způsob... Na způsob gorillapodu. Je to teda tohle je vodenký asi za 300 plus minus. Ale myslím si, že to bohatě stačí, nepotřebujeme nějaký pořádný gorillapod, který stojí 1200, si myslím, že to je úplně zbytečný, jo, tohle z toho mít. Takže tripod, tam na to nasadíme vlastně tuhle tu M50 s mikrofonem a můžeme natáčet, takže takhle. Jinak co ještě vlastně máme teda za to, tak máme Rode Video Mic Micro, myslím, nebo mini, teďka mikro, myslím. Mikro. Mám někde mám bedničku, nevím kde. Takže vám to neřeknu přesně, myslím, že mini. A myslím, že to je to jeden z mikrofonů, který má dobrý zvuk a je za příjemnou cenu. Jo? Mám rád mikrofony od Rode, nikdy bych nešel do nějakého jiného. Asi takhle bych to řekl. Takže na 100% mám fakt jako dobrý zatím s ním zkušenosti. Fakt ten zvuk si myslím, že z toho je jako dost dobrý, takže... A když tak si teda udělám v nějaký postprodukci, si udělám nějakou kompresi nebo
takovýhle věci. Ještě něco? Už tady nic nemám, ano, takže asi závěr. Takže závěrem, takhle vidíte, viděli jste naši všechnu techniku. S tím, že teda s bráchou ještě budem snad tenhle rok přikupovat techniku. Já se teda budu kupovat snad tenhle rok ten objektiv s 50. Doufám, že to vyjde, ale myslím si, že by mělo, proč ne, že jo? Michal chce teda nový foťák, chce 5Dčko, furt nad ním slintá, když mu něco pošlu, nebo když něco vidí, strašně slintá. Ne, jako já to chápu, prostě 5Dčko je už docela střela mít, ale bohužel to není to levný foťák, ale myslím, že to jednou přijde. Jinak máme teda v plánu s bráchou teda tenhle kanál docela dost rozjet teďkon. Pokusíme se, aby to zase nebylo, že slíbíme každý video, víte co, a dopadne to na hovno, ale myslím si, že by to mělo vyjít. Snad v létě plánujeme něco většího. Jo, asi. Myslím si, že by to něco mělo vyjít. Zajtra jdeme s bráchou na bahna. To ještě nevíme, jestli budeme točit budeme určitě. Točit asi nevíme, ale fotit určitě. Takže uvidíte fotky na našem Instagramu, který bude dole v popisku, a nebo na Instagramech nás Soukromí. Dvou určitě. Takže tam budeme určitě nějaké něco přidávat, takže určitě sledujte nás oba. Jak náš přímo Instagram jako nás dvou dohromady, tak i naše zvlášť. No a tímto bychom se asi teda mohli rozloučit v našem prvním společným videem. A já vám hlavně chci říct, užívejte života, mějte se rádi, skládejte básně a neskákejte pod vlaky. Jo. A hlavně, jestli jste foťáci, jako jestli jste fotografové jako my, tak foťte furt. Přesně tak. Takže jo, takže čau. Čus.